Serva, Roman Holub a Roman Soldán. Snad jsem i v tomto případě správnej, ano, je to tak. Číslo 65. Pánové, i vás tady zdravíme. Ahoj, ahoj. Ahoj, krásná stává dáma z Německa. Myslím, že už překročila 50, takže už se asi může říkat věk. A jinak je to úžasný, jsme na výletě. A je to parádní prostředí. Děkuji lidem, že přišli s vámi. Ale má pravomoc zabrzdit.